Takže čus a vidíte u dalšího let's play. A dneska to bude let's play Asphalt 8 Airborne. Je to fakt epická hra. A my se můžeme do toho vrhnout. Takže stal jsem se teprve dneska. A mám tady už, myslím, že to je Maserati. Počkejte, se kouknu. No, určitě 70 nemám, takže běžáme tohle. Jmenuje se, tak já třeba půjdu na třeba Audi VS. Počkejte, ale já nemám to Audi, jo, takže počkej, pryč. Se to jmenuje Tesla model, ale já myslím, že to, jo, je to Tesla. Tak dám next. Start. A můžeme hrát. Já budu hrát Tesla Model S, Audi R8 e-tron. Laps 1, Races 2. Takže kolo 1 a 2 auta. To jsem jakože já. Tak 1. Go. Je to fakt super grafika. Jako nevím, jestli se vám líbí, ale mi se líbí. Šmeky se mi taky líbí, že děláte prostě tohle. Tam se to drží na těch kolech, ale já nebudu dělat smysl, ale budu předbíhat. Čus. Myslím, že jsem černý nebudu. To první, co máte, dostanete auto, to už se dobře smykuje, to neděláte takovýho, něco jiného. Tady máte takovou tu kamerku, jo, dobře. Máte takovou kamerku, kdybyste nevěděli, dáte tohle. A potom tu kamerku dáte trošku takovou. Já se nechám prostě takhle. Tak a zabírá to 789 MB. Jako to je pro mě až docela hodně. Ale jako docela dobrá grafika, dobrá hra. Tak. Protože nevím, co ještě k tomu dál by jako jsem řekl, prostě patří mezi nejlepší hry. Tvůrce Game. Ty krásy, to jsem pěkně. Já jenom trošku zmenším hlas, jakože aby jsem slyšeli a aby jsme si slyšeli options, sound. Pryč, close. Fix it, to bylo, ne? Dáme to třeba na 10. Tak. Takový jsem. Jo, tak teďka to slyšet docela dobře, jakože jo. Pak budu dělat asi 2 závody, to bude stačit. Ne, vypadně. Yes. Ne, proč se dělají takový nesmysly? To co bylo? Ty kráso, jsem neměl dělat. Pojď ještě jeď. Počkat, co tady je? Jo, tady můžu. Sakra. To je strašně bourám, ty vole. Jeď. Otočka, nevidím nic. Pustý, jeď. Otočka doprava. Jeď. A jedu. Jeď. Ne, doprava. Yes, dobrý. A jedu. A teď to musím předběhnout. Takže tady není žádná zkratka, jak vidím. Nejlepší je, že vás to nechá, kam chcete jet, a pak se vrátíte, tam píše 9, 8, 7, 6, 5. Sakra, pryč. Přidej. Yes, dobře jsem to vytáhnul. Přidej. Jo, dobrý, pojď na tu střechu. Jo.
Chcete ještě? Jo, dobrý. Dobrý jsem to vytáhnul. Ne, jo, dobrý. Dobře, mám to tam a finish. Ještě tady bychom mohli udělat smyky. Ne, tak to jsem dělal špatně, ale dobrý. One ist. Takže první